Well, it's great to be back with you for our second session, and we're going to continue our study of marriage. Tak jsem velice rád zpět a můžeme pokračovat v naší další části, která je o manželství. Now remember in our first session we read from Romans chapter 8. Pamatujete si, že v té první části jsme četli z Římanům kapitola 8. That the great purpose of God in our life is that we be conformed to the image of Christ. Že ten velký účel a cíl Boží v našich životech je, abychom byli připodobňováni obrazu Krista. Marriage is one of the means by which God conforms us to the image of his son. A manželství je právě jedním z těchto prostředků, který si Bůh používá, aby nás připodobnil ke svému synu. Now the first thing I want to look at is the lie of compatibility. A tu první věc, na kterou bych se chtěl zaměřit, je lež compatibility. All right, now, you know these dating services get you to fill out forms. Víte, když chodíte do takových těch seznamek, do těch služeb onlineových, které vám pomůžou najít partnera, tak musíte tam vždycky vyplnit nějaký formulář. And they try to match people together who are compatible. A oni se snaží k sobě napasovat lidi, kteří jsou kompatibilní. The idea is that a perfect marriage requires that the two people be just alike. A ta myšlenka zatím je taková, že ti lidé, kteří chtějí vstoupit do toho manželství, si musí být velice podobní. But let's just look at a moment about the error of that. Ale pojďme se na okamžik zaměřit na tu chybu, která v tomhletom je. When you're looking for someone that's like you. Když hledáte někoho, kdo je tak, jako jste vy, it's as though you're loving yourself. Je to v podstatě jako když milujete sami sebe. You're like a parakeet who looks in a mirror at himself. Vy jste jako takový ten papoušek, co se dívá do zrcadla a sám na sebe. Why do you like this person? Proč tuhletu osobu máte rádi? Because they're just like me. Protože jsou úplně jako já. I like me, so I like them. A protože mám rád sebe, tak mám rád i je. Now, it is not compatibility is not the most important thing. A ta kompatibilita není ta nejdůležitější, nejpodstatnější věc. In fact, God will sometimes bring two people together who are not compatible at all. Popravdě řečeno, Bůh mnohdy k sobě přivede lidi, kteří nejsou vůbec v tomhletom smyslu kompatibilní, že nejsou jako jeden druhý. For example, God will bring you a person who is strong in all the areas where they must be strong in order to maintain your marriage. Ku příkladu, Bůh vám přivede osobu, která je silná ve všech těch oblastech, ve kterých třeba jste slabí proto, aby posilnili vaše manželství. But God will also bring a person into your life who is weak in all the areas where you most want them to be strong. A Bůh vám potom přivede do života osobu, která je slabá v oblastech, ve kterých vy byste chtěli, aby tahleta osoba byla silná. So why would God bring two people who are incompatible? Why would he bring them together? A proč by tedy Bůh k sobě přivedl dva nekompatibilní lidi? Remember, the purpose of marriage is not primarily your temporal joy. Pamatujte, že opravdu tím účelem manželství není jenom nějaká dočasná radost. But it is conformity to Christ. Ale je to připodobnění se Kristu. And what do we think about when we think of the character of Christ? A o čem přemýšlíme, když se zamyslíme nad charakterem Krista? We think of unconditional love. Přemýšlíme, anebo co nám vyjde na vědomí, na mysl je láska, která je nepodmíněná. We think of mercy. Nebo milosrdenství. We think of grace. Napadne nás milost.
So a person who's conformed to Christ will love unconditionally. Takže osoba, která je připodobňována Kristu, bude milovat nepodmíněně. They will be full of mercy or compassion. Budou plní milosrdenství a porozumění. And they will be full of grace. A budou plní milosti. Now here are the questions. A zde jsou otázky. How can you learn to love unconditionally if you're married to someone who meets all the conditions? Jak se můžete naučit milovat nepodmíněně, když jste svoji s někým, ve vztahu s někým, kdo splnil všechny ty podmínky? So let's say that you have 10 conditions that are most important to you. Představte si, že máte 10 předpokladů, podmínek. And the person you marry meets all those 10 conditions perfectly. A ta osoba, kterou si vezmete, splňuje všechny tyhle podmínky. Dokonale. Of course you're going to love them. You're going to love them because they meet all the conditions. Samozřejmě, že budete milovat, protože oni splní všechny tyhle vaše podmínky. But that's the very opposite of unconditional love. Ale to je naprostý opak té nepodmíněné lásky. Christ loved us when we met none of the conditions. Kristus nás miloval, když my jsme nesplňovali ani jednu z těchto podmínek. And Christ wants us to learn to love the same way. A Kristus chce po nás, abychom se naučili milovat tím samým způsobem. Now this is a very important point. A to je velice důležitý bod. We are going to marry a sinner. My si vezmeme hříšníka. And that sinner is going to fail us. A ten hříšník, ta hříšnice nás zklamou. They're not going to meet all the conditions. Oni nesplní veškeré naše předpoklady a požadavky. When people have been married for 5 or 10 years, když jsou manželé spolu 5-10 let, and they realize they married someone who's incompatible with them. A najednou zjistí, že si vzali někoho, kdo je nekompatibilní s nimi. They think, I married the wrong person. Tak si myslí, vzal jsem si tu špatnou osobu. I need to divorce this person and marry someone else. Měl bych se s nimi rozvést a vzít si někoho jiného. Well, that makes sense, I guess, if you're not a Christian. Tak asi to dává smysl, pokud nejsi křesťan. That makes sense if you're selfish. To samozřejmě dává smysl, jestliže seš sobec. That makes sense if you only care about your own needs and desires. To dává smysl, že pokud jediné, o co se zajímáš, jsou tvoje vlastní potřeby a svoje vlastní touhy. But if you're a Christian, it doesn't make any sense. Ale pokud jsi křesťan, tak to nedává vůbec žádný smysl. First, because it's against God's commands to divorce. Za prvý, protože je to proti Božímu přikázání o rozvodech. But second, you ought to be able to see God's purpose in this marriage. Ale za druhé by si měl být schopen vidět Boží účel v tomto manželství. God's great goal is not to make you temporally happy. Božím velkým cílem a záměrem není, aby si byl šťastný. His goal is to make you eternally happy. Jeho záměrem je, aby si byl navěky šťastný. When I learn to love a person who doesn't meet all my conditions, jestliže já se naučím milovat osobu, která nesplňuje všechny moje požadavky, I am loving unconditionally. Tak je miluju nepodmíněně. I am loving as Christ loves. Miluju tak jako Kristus. Now, if you married a person who never failed you, jestli byste si vzali člověka, osobu, která vás nikdy nesklamala, how would you learn mercy? Jak byste se naučili milosrdenství? How would you learn patience? Jak byste se naučili trpělivosti? How would you learn compassion? Jak byste se naučili soucitu? It would be impossible. Bylo by to nemožné.
What is one of the things we most appreciate about Christ? Co je jedna z věcí, kterou nejvíce obdivujeme a za kterou jsme vděční, co se týče Krista? It's his mercy. Je to jeho milosrdenství. It's his pity toward us who are weak and failing. Je to jeho slitování se nad námi, kdo jsme slabí a hříšní. To be like Christ, you must manifest the same kind of mercy. Abychom byli jako Kristus, tak musíme projevit to samé milosrdenství jako on. What is another thing that is outstanding about Jesus? Co je další věc, která je naprosto ohromná o Kristu, o Ježíši? His grace. Jeho milost. Grace is God's favor that we do not deserve. Milost je Boží přízeň, kterou si nezasloužíme. What is one of the biggest problems in marriage? Co je jeden z největších problémů v manželství? We treat our spouse according to what we think they deserve. My se chováme k našim manželům nebo manželkám podle toho, jak si myslíme, že si zaslouží. If they're kind to us, we're kind to them. Jestliže jsou k nám milí, tak my jsme milí k nim. If they fulfill their obligations, then we reward them with kindness. Jestliže oni naplní ta naše očekávání, tak je odměníme naší přízní. But that's not grace. Ale to není milost. And that's not the grace that God has shown us. A to není milost, kterou nám ukázal a prokázal Bůh. There is no place where we have not failed. Není opravdu žádná oblast, ve které bychom my nepochybili, nesklamali. And yet he shows his favor to us in Christ. A přesto přese všechno on nám ukazuje svou přízeň v Kristu. Now let's just stop for a second. Zastavme se na moment. If a man and a woman just did the things we talked about in the last 5 minutes, their marriage would be wonderful. Jestliže muž a žena by udělali tyhle ty věci, o kterých jsme se zrovna teď bavili, v posledních 5 minut v jejich manželství by bylo nádherné. If the man and woman loved each other unconditionally, what would it look like? Kdyby ten manžel a ta manželka milovali jeden druhého nepodmíněně, jak by to vypadalo? If they showed mercy and grace to one another, how beautiful would it be? Kdyby jeden druhému prokázali milosrdenství a milost, jak nádherné by to bylo. Now, men and women often give up on marriage because they find no purpose in it. Muži a ženy mnohdy vzdají to manželství, protože v něm nenachází nějaký účel. Their marriage is a burden. To manželství je pro ně břímě. And they think it has no purpose at all. A myslí si, že to opravdu nemá žádný účel. But it does have a purpose. Ale má to účel. It hurts. Bolí. But it has a purpose. Ale má účel. Through a difficult marriage, we are being transformed or conformed to the image of Christ. Prostřednictvím obtížných manželství my jsme proměňováni k obrazu Krista. Now let me say something here that's very important. Rád bych řekl teď něco, co je velice důležité. When I am talking about a difficult marriage, I am not talking about an abusive marriage. Když já tady hovořím o obtížném manželství, tak se nebavím o násilném manželství. All of us, to some degree, have difficulties in our marriage. Každý z nás do nějakého určitého bodu máme obtíže a problémy v našem manželství. And that's what I'm talking about. I'm talking about the normal marriage problems of a normal man and woman. A o tom, o čem se bavím, jo? Takové ty normální problémy mezi mužem a ženou v normálním manželství. And when we see those kind of problems, we need to endure them and we need to realize that they're transforming us into the image of Christ.
A když vidíme takovéhle problémy, tak si musíme uvědomit, že musíme vytrvat a jít dál, abychom byli dále proměňováni k tomu obrazu Krista. So I'm talking in the context of normal human problems, normal marriage problems. Takže se bavím tady v kontextu těch obyčejných, normálních, lidských, manželských problémů. I am not talking about a woman who must remain in a marriage with a dangerously abusive husband. Nebavím se tady třeba o manželce, která musí zůstat v manželství společně s manželem, který je násilník, který je zlý. I'm not saying that a woman should remain in a relationship with a husband who is abusing her because that's making her more like Christ. Já se tady nebavím o manželce, aby nějak zůstala ve vztahu s mužem, který ji zneužívá, a to zneužití ona potom vnímá jako že trpí pro Krista a že se připodobňuje Kristu. I want to be very clear on that. Chci být velice jasný v tomhle ohledu. If you're in an abusive relationship, you need to get help. Jestliže jste v takovémhle násilném stavu, tak potřebujete pomoc. Go to the pastor, go to authorities if it's necessary. Jděte za vaším kazatelem, nebo jděte i za autoritami, policií, pokud je to třeba. What I'm talking about is something different. O čem se tady bavím je něco jiného. All marriages have problems. Všechna manželství mají problémy. And when we begin to recognize those problems, we shouldn't just leave or divorce because there's problems. A kdykoliv začneme rozpoznávat tyhle ty problémy, tak nemůžeme jednoduše odejít a rozvést se. We shouldn't leave or divorce because we're incompatible. My bychom neměli to vést k nějakému rozvodu, protože jsme nekompatibilní. We shouldn't leave or divorce simply because all our desires are not being met. My bychom neměli postupovat k tomu rozvodu, protože všechny naše touhy nejsou naplněny tím druhým. Recognize that God is using this to change us. My bychom měli rozpoznat, že Bůh si tohleto používá, aby nás proměňoval. One of the things that you always have to ask yourself is this. Jednu věc, kterou se vždycky musíte sami sebe zeptat, je tahle. What is the great goal of my life? Co je tím velkým cílem mého života? Is it to be just perfectly happy here on earth? Je to, abych byl dokonale šťastný zde na zemi? Or is it to grow in conformity to Christ? Nebo to je, abych rostl k obrazu Krista? So let's look at it this way. Pojďme se na to podívat tímhle způsobem. If God said to you, I'm going to give you two choices. Kdyby vám Bůh řekl, já vám dám dvě možnosti. You can marry a person who is perfectly compatible to you and have a perfect, wonderful marriage. Jedna možnost je, že si můžete vzít naprosto kompatibilní osobu k vám a budete mít nádherný manželství. Or he said, I'm going to give you a person who loves you. Nebo vám dám, druhá možnost je, já vám dám tuhle osobu, která vás miluje. But at the same time is weak in areas, sinful in areas. Ale samozřejmě je v určitých oblastech tato osoba slabá a i hříšná. They're not going to meet all your needs. Nenaplní veškeré vaše očekávání a potřeby. They're not going to always make you happy. Ne vždycky vás učiní šťastnými. But through these difficulties, you're going to learn to love unconditionally. Ale prostřednictvím těchto obtíží se naučíte milovat nepodmíněně. You're going to be conformed to the image of my son. A budete připodobňováni k obrazu mého syna. Which one of these options would you choose? Který z těchto možností byste si vybrali? I heard a story many years ago about a pastor who lived hundreds of years ago. Slyšel jsem kdysi příběh o pastorovi, který žil před mnoha sty lety.
And he was in a pastor's meeting with several other pastors. A on byl na takovém setkání s dalšími pastory. And all the pastors were just talking about how wonderful their wives were. A všichni ty pastoři se bavili a mluvili o tom, jak výborné mají manželky. But then they realized that there was a pastor that was with them whose wife was notoriously difficult. Ale pak si uvědomili, že mezi nimi je pastor, jehož manželka je známá, že je opravdu obtížná, potížistka. And in the middle of the conversation, they turned to him and said, "We're so sorry that we've been talking this way." A uprostřed té jejich konverzace, diskuze, oni se najednou k němu všichni otočili a řekli, my se opravdu omlouváme, že jsme se o těchto věcech před tebou bavili. And, we know that you're married to a woman who has sometimes been involved in public scandal. A my víme, že ty jsi si vzal ženu, která občas byla i středem pozornosti veřejného skandálu. A very difficult woman. Velice nepříjemná, obtížná žena. Who has caused you many, many tears. Která zapříčinila mnohé slzy v tvém životě. And you know what he said? A víte, co jim řekl? He said, "No, brothers, you're wrong. Ne, bratři, máte to špatně. She has made my long life very difficult." Ona opravdu učinila můj dlouhý život velice obtížný. But because of her, I have had to draw so close to the Lord. Ale díky ní já jsem musel se opravdu přiblížit mému Pánovi. And the Lord has taught me unconditional love. A Pán mě naučil nepodmíněné lásky. He has taught me mercy. On mě naučil milosti. He has taught me grace. On mě naučil milosrdenství. He has taught me to die to myself and be a servant. On mě naučil, abych zemřel sám sobě a byl služebníkem. Now that's an extreme example. A to je samozřejmě extrémní příklad. But there's some truth in it. Ale je tam v něm hodně pravdy. We have to ask ourselves, what is our goal? Musíme se opravdu sami sebe zeptat, co je naším cílem.